Co? Teďka poslední paní, ty se nebojíte co udělat takhle tyhle po nocích, po ulici sama. Stará, vetchá, někdo vás klepne, ukrade vám tyhle šampon a nevím, co tam ještě máte, knížku, ty vedo. Tak šup, šup, docálovat a táhnout domů. Pro boha, tady je lidi jak na koncertě Evy a Vaška. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u dalšího dílu ze hry Supermarket Simulator. Tak, můj krásný obchůdek, jak vidíte, prosperuje vydatně. Je tady vydatný firmol, tak když se podíváte, já jsem teda jeho přejmenoval, aby tam nebylo to ošklivé účko, ten fond. Byl jsem nějaký koloniál, no aspoň nevím, kdybych tam dal dlouhý, jak by to vypadalo, tak jsem tam nechal takhle koloniál Albiho, že jo. Pěkný. Tak, no jak vidíte, teda vpravo, když se podíváte, jsem teda na levelu 83, to trojka, pětka, já už špatně vidím, vím stářím, a nicméně mám stop přes 130 tisíc, jak vidíte, opravdu hrál jsem zase ty mraky času, vydělal jsem love, aby jsme se dneska sekamhli trošku, a vlastně minule, jak jsme se bavili o těch modech, že jo, tak žádný jsem další nepřidával, jenom jsem trošku nakonfiguroval ten co vám to, že to vezmete do ruky, že zmáčknete L-ko. Mimochodem můžete změnit i klávesu, kterou to chcete, že jo, transferovat. Ale já jsem to nakonfiguroval, takže prostě ve chvíli, kdy to objedná, tedy to sem dopadne, tak se to automaticky přetransferuje do správných polic, který máte označený, když tam máte místo samozřejmě na to. Jsem to byla říkal blbě, že jo, že musíte zmáčknout to L-ko a ono se vám to ne. Jakmile se tady prostě objeví a dopadne, tak se to prostě automaticky přetransferuje. Takže takhle, takže teď už opravdu to je úplně jednoduchý pohodička celkem. Jo, dostal jsem dolů tu krabici poslední, co tamhle byla. Postal jsem si tady takhle ze tří tady těch větších krabic prostě, těch od těch bělidel prostě. Jsem si postavil takhle tři na sebe. Ještě jdu vedle, vyopsal jsem nahoru, dostal jsem se tady na ten rantlík. A pak jsem se nějak, jak už jsem tam vyskočil a došel jsem na tu krabici tam. Byly to brambory teda mimochodem opravdu. Tak jsem ji dostal dolů. Tak super, no ty kráso. Jak vidíte, lidi neustále nadávají, ano, opravdu. Jak jsem zvedl level, tak už mám, nevím, 105, 108, 109 zákazníků denně, takže opravdu to stoupá zuřivě. A jak vidíte, už ani ty 4 kasy nestačí. Nejhorší, že vlastně, já si můžu pořídit maximálně 5. kasu, za kterou budu já. Jo, mimochodem vlastně, no, já už jsem tady byl, vlastně odehrál jsem City, těch potřebných, nebo tam bylo 1900 nebo kolik těch zákazníků obsloužených a mám čtvrtého kasaře, jak vidíte, vlastně no jo, pravda, novinka pro vás. Takže já už vůbec za tou kasou nejsem, super. Takže, cajkro, takže jedou chlapi, jedou, čtyřčata, jako, no, jako, že by nějak rychle zrovna, ale aspoň to musím dělat já teda, no, každopádně, aspoň přes den tady prostě objednávám, občas něco nesu někam, nějakou načetou krabici, bo tak. No, takže, no vlastně dělat už akorát, že jo, tady maximálně 4 kasaře můžete mít. Je teda zase, jak říkám, je mod, zase jsem koukal, že můžete mít až 8 kasařů a 8 doplňovačů, víc za městanců. A jsem říkal, se nebudem šílet. Nic, ty krásu, už je 9, aspoň už je 9. Čekáme, až to tady všechno vymizí. No, mimochodem, jak jsou tady ty fronty úplně pekelný, tak teď už to asi ty lidi dělají, že prostě, že jo, že stojí ve frontě úplně nějakých nesmyslných místech tady třeba. Jo, a tak. Já bych to asi chtěl, tyhle kasu další. A to bych tam za ním fakt musel stát, já ne, sedět. Stát, koukám spíš teda. No, takže, no, jinak jako nic se, nevím, jestli se něco změnilo extra. Tady, nějaký produkty jsem lehce přeorganizoval, bo tak. Jakáž tohle jsem chtěl vyprázdnit. Už nevím, něco jsem chtěl, ale nevím, co teď už. Ale jsem odstěhoval tu sůl a to, že tam, myslím, že tam ještě nějaký cukr na odemčení. Jsou tam chipsy na odemčení, to už tak asi skrouhnem tyhle, anebo jenom furt místo ještě hodíme. Jsou tam nějaký další čokoládové tyčinky, myslím, tak to asi skrouhnem, to dáme na dvě a ty dáme sem. To už jako tady jenom tak dopředu rozmýšlím, no prostě jak tady rozfrcáme. A nicméně, že jo, máme ty love, vydatný. Já jsem prostě tak dlouho roku, jsem si neviděl na to, co jsem chtěl. Trvalo to opravdu dlouho, jak říkám, takže vlastně můžeme udělat už teď rozšíření, ano. Uděláme rozšíření, provedeme.
A to tak, že rovnou ty dvě sekce, teda jestli jsou to, jestli potřebujeme dvě sekce, no, aby tam to bylo celý ten kus. A myslím, že jo, to je teda 92 tisíc, no. Jen to hvízne. Inkaž. Je tam ještě furt ten okraj, že jo, je, no. Takže ještě jednu sekci. Tak, tím jsme mega zvětšili krámek opět, což už docela potřebuju. Čet, jo, tady je trošku těsný. Tak, no a můžeme si pořídit světlo mimochodem. Jo, ty počkat, ještě někde se mi válí, ještě zapomenu. Budu běžně objednávat, když se mi válí nějaký přebytečný z minula. Tady je trošku šero, tyhle, jestli bych sem neměl přidat ještě dvě světla někam, trošku taky. Když už budeme v tom osvětlování, zatím aspoň jedno, ať je tady tady nějaký šerovičky, že to by vycházelo někde. No, uvidíme, jak to tady bude, vůbec bude s poličkama a tak. Případně, a budíš. No tam je. Nevím, jedno z toho je hodně šišatý, ale jestli to druhý nebo třetí, až tady to. No, uvidíme. To srovnáme. Tak, no. A třetí věc, no, teda, že jo, jedna a druhá věc jsou ty sekce dvě, otevřený. No třetí věc, otevřem si suroviny, a to až ráno, aby ty lidi nevěmcali, že to nemám. Otevřem si nějaký ještě licenci teda. Dneska budem zase investovat mohutně. Nicméně já furt nevím kterou teda, no ostatně. Jako nejradši bych chlást, na ten jsem původně se těšil asi vodem, když jsem viděl ty prachy, jak mi přibývají. A že pak jsem si říkal, že 90 asi se dostanu hnedka. Takže to asi, no ten se ještě musel počkat, jinak bych samozřejmě hnedka šel do toho teda. Kdybych měl ty prachy, ale viděl jsem, že jich tolik nebudu potřebovat. No něco z tohohle, no. A nebo tady to, ale je. To pá, když tak někdy, ne. A tady to, je, možná tady to mě asi nejvíc rajcuje. Koláček, chipsy, nějaký čokoládový. Nevím, co to je. Soda, voda. No, tady je zase prosím hajza papír, zubní pasta, se drogérka, knížky, no, další. A nebo další koláčky, čokoláda, tyčinka, čokoláda, nějaký prášek, cukr, jogurt. Tak. Já si právě pověděl s těchto dvou, no, ty knížky, jako to úplně nespěchá, ty nějaký máme momentálně. Měl bych mít teda i nějaký prachy na objednání rovnou. Jo, nějaký poličky asi, nebo regály pravděpodobně budeme potřebovat taky zase na to. Tak do čeho spíš? Ty mimochodem tady je sedmý cukr teda opravdu. Neuvěřitelný docela. Počkej, na co spíš mám místo? No tohle, tady jsou dva koláčky, chipsy už mám rozmyšlený, tohle nevím co je. Tohle nevím jestli pojedu ledničky nebo do toho, a tohle asi pojedu ledničky určitě. Nebudu pojedu ledničky, no dobře, tak tohle. Zase to přemýšlení. Cajk. No, pěkný, jo. Jaké byly 130 tisíc? Ticho, slyším. Počka, jsem to otevřel vlastně, no, dobrý, no. Možná s těstí jsou lidi pryč, vlastně, když jsem říkal, že až ráno, a už jsou pryč. Cajk. Tak, můžeme končit den, 104, no, vida. Vida. No, už tak zhruba kolem té desítky, no, to hází. 126 tisíc upgrade, parádní prachy. Parádní. No, pěkně. Pěkný. Kafe a pene. Kafe, to bylo medium. Já si jo. Každý tak dále, přesně za 14. Pene, no a ty jo. No, vím, že ty jo. Jako pro vás to je. Jo, pro vás to je hned, ale pro mě to je tyhle nekonečně hodin hraní. Ale chtěl jsem totiž, že asi nastane malý remodeling zase, nebo malý. Jednak, že jo, bez tak máme tohle, že tady to budeme se nějak upravit. A já jsem totiž přemýšlel. Taková přemýšlel se udělat teď, nebo ještě si počkat na další rozšíření. Ale ty, když se pak podívám na ty cifry tady už potom, jako ty prachy si se přibývají docela rychlejš, ale tady ty cifry, co to pak stojí další, jo. To je dalších 130 tisíc, tady 130, 140, ty vado. To je to, co jsem teď utratil se znova, ty vado, dělat. To by byla jenom půlka, ty vado, otevřená. Čekaj, a navíc to by šlo asi dozadu, a to by jich bylo pět už, asi na 1, 2, 3, 4,
pět, nebo nevím, určitě nebo čtyři. Pak dostane jich je pět, asi vlastně. Jo. No, dobře. No, že jsem chtěl, já totiž mám furt takový sen, nebo sen, rád bych to dopracoval do té fáze. Šup. Nebo chtěl bych to nějak udělat tak, jakože aby to bylo tak nějak rozdělený, jakože ty kasy bych nasměroval, ještě přesně nevím jak, jo, ale jenom mám vysvětlit, jak bych to rád udělal, jakože aby prostě lidi vešli a šli jakoby směrem, nějakým směrem prostě a nějak to obešli dokola, prošli kasama a šli ven, protože já nevím, proč oni chodí tak divně, oni jako zaplatěj. A pak já jsem se jako třeba, že budou odcházet tudy nebo tak nějak. Ale nebo se tady prostě otočí a jdou tudy zpátky. Prostě bych ty kasy dal klidně jakoby takhle vedle sebe nebo nějak prostě jinak. Jakože aby šli takhle, ty kasy by tady prostě by třeba byly jak nějak ty kasy. Že jo, tady by stály fronty, vlastně by obešli krám, přišli by tudy a tady prostě nějaká sama a by odešli, no, takový jako okruh, no. A nějak to hezky, tyhle, rozdělit, tyhle, naaranžovat, tak bych to tak nějak udělal rád, ale nevím, jestli už teda opravdu teď. A nebo až to se z nás zvětšíme, no nic, tyhle, a hlavně jdem ale něco dělat, ne? Máme tady nějaké novoty k objednání. Zaplatil jsem, nezaplatil, zaplatíme. Tak, tohle máme. Chtěl jsem, jo, tady vlastně mimochodem, to jsem si vůbec nějak nepotřebuju, že jo, nebo třeba bych dělal půjčovat, ale tady banka, už jsem otevřel, tady to bylo zamčený předtím, že jo, nějaký profesionální základní půjčka, nějaký úroky a tady podle toho, mimochodem, jak to rychle splatíte, tak samozřejmě přeplatíte víc, že jo, čím na díl to máte. Tak tady, když to máte jenom na 5 dní, tak platíte 5, splatíte 5600. Když to ještě máte ale na 25 dní, tak splatíte 8000, jo. Prostě jak půjčky fungují, znáte to. Tak to tady je mimochodem, ale na to vůbec nedošlo. Cajk. Čekaj, já jsem to otevřel vlastně. Takovou všeho chuť celkem, takže to, no mrazák tam asi rozhodně žádný nebyl. Frič tam, jogurt tam byl nějaký, si myslím. Ježiš, co to je za zelenáče? Pro boha, co to je za barvu? Co to je jovp, jovp jogurt? Taky po 30, jo, no tak. Platím pro začátek 4. Jovp jogurt. Už máme třetí druh jogurtu a shelfy. Co máme na shelfech? Kejkejk, tady koláček. Prýrý je. 4, další nějaký Saint Mitch. Tak, to je taky, pán spíš jak nějaká bomboníra. Čokoládičinka, nějaký, tyjo, co to je, jako nějaký kakao, nebo co, nějaký čokoládový prášek, který píšou. Nevím, co si pod tím představit, asi pravděpodobně nějaký kakao. Nějaký takový Granko Bot, tak něco. Sugar, počkej, sugar, jo, sugar, no další sugar, takový už tady je podobný, úplně stejný, teda. Nebo vole. Taková ta podlouhlá krabice určitě. Počkej, tady, no tady je, aha, ten je zelený. Ten je light, lehce hnědej a tady to je jaký. To je prostě jenom sugar. Aha, dobře. Dobře, 2500, ono to vůbec mám. Cajk. Tak, no a si ne, dobře, jako opravdu ta hra mě baví, já se prostě o to jak nemůžu odtrhnout, evidentně jak vidíte asi, že to baví, díly vycházejí stále, ještě z toho neskončil, budu frčí to, já jsem splatil, tyhle někde jsem, kde se dá vidět den, tyhle, já jsem tyhle, snad mám tyhle, kolik nevím, bych mohl vidět den, čekaj, market, ne, jak se platí, já to už jsem zaplatil, sakra, recence, nevidíš, nevidí okopem dravě, kostumizace přijde brzy. Taky, ne, tak už, ale fakt jsem si nějaký nevšiml, jaký den jsem. Tak jdem rozvrhnout zatím, kde to bude, nebo jestli vezmeme třeba nějaký skřínky, nějak to tady, ježiš, co to je, ten čokoládový prášek, čekejte, ono. To bych asi, pravděpodobně jsem někam, jo, jsem vlastně tady prohodil vlastně, že jo, tyhle byly tady, jsem prohodil ty skřínky,
byla prázdná, to jsem odsunul někam. Já jsem tady prostě prohodil, protože jsem se dělal to místo na ten cukr, co přišel právě. Tak já nevím, kakao, jo, nebo... Asi to bude teda kakao se opět, že? Ovšem. Asi, no tak dobře, tak asi tady jo, teda. Má to nějaký... Ježíš, to zase, ty, tam toho zase je, teda v té krabici, tak. Takže tohle je zase nějaký, tady je všechno bio, ty, všechny cukr je bio, ty, to je super. Vem zdrdaví ty moji zákazníci všichni. No, jo, takže vlastně jsme se ani že asi budu ještě stále hrát, takže asi prostě dojde na to rozšíření další ještě nějakým způsobem. Takže prostě, ty vole, sakra to se ztratil tady. Ztratil vlastní krámě, sakra, kam se to dával tady. Pytle. Na to rozšíření nějakým způsobem dojde, no a to přestavba teda bude. Až bude to rozšíření. Ještě budeme hrát určitě. Je, sakra, jak potřeboval krabici do pytle znovu. Na tu, co vyhazuju tady teď, non stop. Počkej, to už tam nasypu, já se tam. No je, sakra. Sakry, to už tam prý. Maminko. Jo, ještě cukr tady, počkej, cukry máme tady, cukr, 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 no to tady bylo. 7 cukrů, druhů. Jako úchylku autoři na cukr. No to třeba dostat sem nějak, no. Něčím, nějakou krabicí, jdeme nějakou krabici, hrdu, to tam ještě nemám. Tohle asi nejde na sebe, že načiju náhodou. Vypadá to, že by mohlo, ale nejde. Mohlo, ale nejde. Tak. Máme nějaký takový ideální, no možná nakonec tady asi. Přímo. Ještě něco tady máme, co jsme ještě nedali. Tady prej. Měl se tam nějaký koláček. Bábovička, nebo co to je. No, to bych chtěl asi tady, ale nebo jsem spíš musel jako pekařský koutek, nebo pečivový, jako s těma bábovkama a s chlebama udělat. Tím pádem asi tady. Tím pádem. Ještě máme něco teda, jak? Tohle, to je taky bábovka. Čkat, tak ale tím se jako nechám tenhle design takhle, to jo. S tímhle musíme nějak teda hnout akorát samozřejmě. Jo, jak to uděláme teď, já se pro změnu herkot. Vždycky tak pěkně představím. No to když vím, že to bude, no to nebude úplně chvíle. To hraní. Čkej. A víte co, já asi prostě teď se bez tak budu tak přemýšlet, důmat, stěhovat sem a tam. Vymýšlet to, takže se já se do toho pustím, jo, až tady něco sestavím, tak vám to předvedu. Halo, ahoj lidi, tady jsem za výlohou, ano, jako majitel jsem si vyběhl na doutníček, si jen tak pokouřit, pokochat se, jak nám tady ten náš krásný koloniál září do tmy, barádně, no nádhera. Tak já jsem ho tady trošku teda přebudoval zase, aby jsme měli místečko na ty nový produkty, hned to vám předvedu, jak to dopadlo, já myslím, že úžasně, že budete zírat, to jsem vymyslel, no nic, asi si trošku fandím, no nic, ale byl to boj, teda šíboval jsem s tím sem a tam, ale dopadlo to zhruba teda takhle. Tak, mrazáky, už jsme na místě prakticky teda. Tak, a tady víte kasu, já jsem jenom tak jako zkoušel, jestli se vůbec vejde. Případně je zavřená teda, případně si za ní můžu skočit, protože ty fronty jsou tady fakt neúnosný. Ale nebyl jsem za ní ještě, tady jenom tak zatím kosmeticky. Tak, tady jsou tady mrazáky, no, knížky jsem tam přestěhoval, sakle jsem. Jsou tam ty, ježiš, to je to vybraný, ty krásu. Jsou tam nějaký další knížky otevřený, jo, myslím, že 6, takže to nám akorát krásně vyjde. Tady mám vlastně dvakrát, tady je volno a tady jsou 4, to by mělo být krásně akorát. Tak, když jsem dal ty chleďáky veškerý vedle sebe, no je to asi takový celý v lajně, no prostě. Prostě větší přestavba se bude, až to asi rozšíříme trošku. Opravdu, jak si to představu opravdu ideálně.
protože už to asi bude závěrečný jako nějaký design vlastně prakticky, tak... Tak to bylo už závěrečně rozložený. Tak, no, takže tady takhle jsem dal ty knížky, z druhé strany je teda chálka pro ty zvěřátka, plus ty brambory. Ty brambory, to je jediná zelenina, co tady je, prostě to sem vůbec nějak nepasuje, plus tady to mlíko, to furt taky nevím kam s tím. Je to prostě tady, tak tady jsem trošku teda, ale to teda hodně vybraný, ale takže to tak nevynikne esteticky. A tady jsem to jako trošku přestěhoval ty tady to, oleje, jsou tady takhle. Tak, tady jsem teda udělal nakonec takhle ty veškerý dortíky, nebo pečivo, bábovky, či co to je. Takhle čtyři druhy máme tady. Tady je velký chlebík, malý chlebík. Já jsem původně udělal jakoby na samostatně, takhle dal jsem dva tady ty dvě ty přihrádky zády k sobě prostě, tak samostatně. Ale moc jako nelíbilo, úplně to moc nepasovalo. Jako bylo by pěkný, co by tady bylo jako poloviční, že jo, no to asi tady na to dojde víc druhů tady těch poliček a regálů teda jako poloviční, že jo, a bych to dal jakoby do kostky takhle vždycky jakoby zády k sobě, že bych si to udělal takhle do kola hezky, takový jakoby sloupek, že jo, a z každý strany jeden druh třeba do pečiva, to bude pěkné, až to tady jednou bude určitě, no prosím, ty vedo, nevím, rodina tady je, ty vedo, miliarda lidí. To je večerka, to je non-stop bychom to mohli udělat. Nicméně myslím, že i v těch modech, které myslím, tam je taky, že se myslím dá jet non-stop. A kánoční šichta tam byl mod. Tak, čekám, až lidi vypadnou. No, já mám teda mimochodem 40 tisíc, přes 40 tisíc. Aby jsme si mohli, ještě si otevřem další licenci zase nějakou. Trošku to zase doplníme tady. Tady je něco nový, jinak drogérka, tady mám ještě místo další na drogérku. Jeden hajzl papír tam je, takže na to je místo tady vlastně, tady ten regál. Už je to tak nějak rozložený. Prakticky na všechno teoreticky by se už mělo vejít, co si odemknem, jestli tak. Možná něco bych, něco možná maličko muset skrouhnout, ale... Měl možná, jo, jsou to vlastně, jste neviděli, čokoládky jsou tady teda vlastně. Měl to kakao jsem takhle tady roztáhl dole. To docela mizí rychle, ty, ale je to zrovna po 8, jo, tak jsem to takhle trošku jsem scrollnul ty chipsy, tady jsem to roztáhl. Jako asi bylo lepší, já jsem pak přemýšlel, třeba by lepší byly ty reálně, že jako toho peči, jako snídaně, jako jí, ale to pak až bude ten závěrečný design, tak to všechno tady to už pak poladíme. Jo, tak co je, ty fronty se tam nehybou, hej, jako hejmě za sebou, lemrivíný. Nebo vlastně jako budu říci, já nemám vajíčka, mi trošku ujelo. On by to trošku objednal víc, tak jsem nechal ale tady. Ať tady oni nezakopáváme vnitř. Tyhle to došlo, no všechno to mizí strašně rychle, opravdu. Přes zde nedělám fakt nic jího, že tyhle to průběžně jenom ty objednávám. Jako nic, no ty vajíčka, ale snad jsou v tom, ve vitrínce doufejme. Jako nic, jak dochází Sprite. Nebo jaký vitrínce, Juicík. Pak ráno doobjednáme. Tak co už jste vysmahli? Já vlastně nemůžu tu licenci. No, už jako už moc těch lidí tady není. Čekáme, až si fronty skrouhnou trošku. A otevřem. Tak, účetnictví máme, nemáme v pořádku. No a jako jsem 88. level, zbývají mi dva levely ještě, abych si mohl otevřít ten chlast. Což asi bude teda do firmy příště. A to dojde. Ale teď si otevřeme, teď jsem se zase rozhodoval, přemýšlel mezi nějak knížkama dalšíma. Čemu to docela tyhle frčí vyráší, bych řekl asi. A nebo tady to koušou chutí, no různou, další koláče, no ty věci to vlastně předělal ty koláče tam, ježišmarja. No ty bábovky. No a pak jsou tady ty dvoje drogérka, to asi zatím necháme. Drogérky si myslím, že tady docela zbytečně hodně, jako ty přijde jsme spíš taková drogérka než potraviny. Ale tak jako... To tady není nic nového, jaký změkčovadlo akorát, jak jsou tady jiný druhy čističů, akorát, ale byla ještě zubní pasta, vlastně jsem tady viděl tady zubní pasta. Papíry, utěrky, další změkčovadlo, ale tak. Takže... Tak, anebo tak. Já myslím, že asi spíš tohle taky pestřejší ještě. Konec. Ještě se nějaký pípání, no tak to už snad nebudu nakupovat. Stěžovat si, že nemáme cake. Asi na ty plechovky, jak se do čeho to půjde.
Co? Teďka poslední paní, tyhle se nebojíte courat takhle tyhle po nocích, po ulici sama. Stará, vetchá, někdo vás klepre, ukrade vám tyhle šampón a nevím co tam ještě máte, knížku, tyhle jo. Tak šup, šup, docálovat a táhnout domů. Ne, samozřejmě. Děkuju, ruku líbám, přijďte zas. Já to vás uvidím, kdykoliv, když tady bude chtít utradit své prachy. Ráda, fertik. Jo, světlo jsem teda tady dodělal vlastně. Takže jsem zase nějak trošku tady vyladit, ale nejde to. Nejdou ty liney, prostě nejdou. Takže dáme si u závěrku dnešní 105 lidiček, no se tak nějak pohybuje kolem té desítky, občas je to 9, občas je to 11. Podle toho, jak zuřivě nakupou lidi, jich 105, no taky tak nějak plus minus. Tak, upgrade, 9 máme. Next day please. Šunka a velký sushi. Šunka is here. 5, už se docela, musím říct, orientu v těch produktech. Je už tady mám 100 hodin nahraných. No a teď jsem ty vás neměl mluvit, protože jsem zapomněl šunka a velký sushi. Tady 25. Tak máme za... Tyhle to je vždycky přemýšlení. Tady 37, 4, takhle 40 a je to OK. No tak jo, tak jsem přijel ty knížky, tak jsem máknul ty roboty. Jo, už zase, ty jo, teď, no jak jsem mluvila říkal, že se mi to nestává, tak teď se mi to stává nějak, ty týpek se prostě asi buguje tady pravidelně u tohle místa. Ale už vím, že stačí vyndat jablečný juice, buví proč. A on se začne hýbat zase, tak. No a pak se začne... No, už to, už to asi dlouho nedělal, přijde, už to asi opustilo chlapce, ale... Čiže jsem tady, jo tady ten vlastně jogurt jste ještě neviděli, co jí přibyl, tak je tady, jsou ty jogurty. Zkrouhli jsem ty mléčko. No jak jsem tady pak předělával, tak nějak asi, tyhle, nějak to zůstalo v paměti, tak tady furt stál, tyhle, no. Nevím, stál tady sklavicí mlíka, tady dřív bylo to mlíko, že jo, já jsem vždycky doplnil ty jogurty do naplná a on odešel s tou krabicí mlíka, to se no, tak nevím. Je to prostě ještě, že jo, jak říkám, předběžný přístup. Takže spousta bugů a nedodělávek, vychytávek další přibydou samozřejmě. Tak a co jsem to chtěl, jo. Jdeme objednávat. Nebo ty další, dneska jsme utratili ty kolik, ty asi 180 tisíc nebo kolik. Jsme nadspali do našeho růstu. Tak, takže cože. Já tak předpokládám, tam žádný nebyl teda. Hladňáček, co ty plechovky teda, kam s nima, kam přijdou. No tak do regálu normálně, koukám, tady jenom teda voda nějaká červená pro změnu. Tak 4, prosím. Tak, nemá místo, já vím. A to dojde, no a teď ty vole, zase už, ovšem, a nevidím. No teď možná dojde na to, já jsem teď přenešel pak, že už bych se třeba mohl dát dalších ten chlaďák, aby to byl jaký souměrný třeba sem. Takže nakonec možná asi jo, protože to budu třeba někam tohle umízdit. Někam. Takže hned si objednáme, než zapomeneme. Asi na to nezapomeneme, asi bych si vzpomněl, že bych zjistil, že furt to nějakam dáte. Tak. No to. Vlastně nějaké půlka bajočko, jo. Jako ty vody by byly dobrý u sebe, že jo, ty různý druhy. Ale se blbý, že to je fakt tyhle vždycky 5 regálků a vlastně nevím, bych to chtěl po dvou, tak to prostě nechází. Kdyby to chtěl 6, to bylo ideálnější pro mě teda. Tak, takže máme bílou, modrou, červenou vodu, no dobrý, no tak. No a už teda se stojí jak tvrdý Y, ty vole, to je... se to teda předpokládám spravdě, až odejdu ze hry. Počkej, a co kdybych, počkej, spray tady teď není, co bych tě zmátl a přesunul ho sem. A tady sem dáme ten sprite.
Jo, radši rychle objednám rovnou. Když na to nějak zapovedu, nebude ho být nabídce, očkej na čem jsem, jo, na ledničce. Spray, tam teda říkám jako na furt spray, jo. Mám své názvy pro ty výrobky, všelijaké tady. Ale... Já to je můžu, už to tak vypadá prostě. Zelená fleška je prostě pro mě Sprite. Jo, jsem se ho chtěl narvat. Jive. Tak, uvidíme. Uvidíme, se tím spravíš. Tady nemám místo vlastně nikde. Tady mám místo, jako s pitím tady ještě. Jagale, Kirin. Tak asi, nějak to já tím dáme asi sem, úplně to asi. Nějak esteticky řešit nebudem. Tak dva přijdou sem, dva dáme do té ledničky. Nějak to tady potom poštolujem a dám obě na další věcičky. Takže kolik? Pět? Pět nějakých rozsucháče by to mělo být. Je tady cake. Je to takový ten pitlíčkovitej, tady tenhle cake, takový ten krabičkovitej. Jasně, čipsárna, třetí druh. OK, co je tady nějaká čokoládová? Já jsem koukal teda do toho doslovníku, to je nějaká jako na, asi pomazánka, no prostě nějaká Nutella, něco takového asi. Bych řekl, jako pomazánka, no prostě. Jsem tam našel překlad. Takže, tak a... Já taky se koukal na ty potato pops, a je tam teda, bylo tam lupínky, no, bramborové, tak nevím. Má to teda spíš na tom obrázku jako krokety. Ale má, jo, to je jako lupínky nějaký, jo. Nějaký chipsy domácí, tak, ok. Takže, jo, to jsou ty sorovky, to nějaký pitivo, zap. To je ten Sprite a to je kola v plechovce, asi chápu. Šestí balení, takže... 4, jo. Ty dával jsem to vůbec do toho, jsem tady kecal, ale... Sledoval jsem, dával jsem to snad do košíku, ne? Kolik 2,5 zase v rici, tak, OK. Co to je tohle sto, pro boha? To bylo asi nějaký chipsy teda. Čipsárna, čipsárna. Co krok, kde mám chipsy? Tady. Ne, to je drugérka. Počkej na chipsy tady. Už se ztrácím. Ztrácím se od nepaměti. A v mojí paměti. No tak, ty, jak jsem říkal, to, že mám místo a ty věci, tak ty zjišťuju, že vlastně nemám úplně. Raz, dva, já bych to udělal takhle po třech. Budou mít každý dvě poličky, no, asi mi cíl nezbývá, koukám. Asi zatím pokud to nechci nějak úplně řešit, tak no a teď tohle, tyhle, kam to dáme? Je to tyhle vůbec opravdu do toho do poličky, aby to nedopadlo jak minule s nějakým tím pitím, když se mi to nějak nezdálo. Kam to dáme? Dáme to spíš na chlast, tak jako nemáme vlastně žádný pití jako takový. Nebo máme, jako máme tady to mlíko, to jo. Jo, další věc se vlastně někam přijde ještě pořádně. No jako vůbec, tady jsou knížky, no to už mám vyhražený místa na alkohol, na knížky. Počkej, když už tak možná asi tyhle tady dozadu. No. Máme místo momentálně jako ideální, jediný. Počkej, vlastně ne, tady jsou ty klibouty koláče nějaký ještě, nebo bábovky, jo, pytle. Se nám to nějak začíná až modrchávat, jsem si říkal, jak to mám pěkně roz... Jožiš, to zapadu. To mám pěkně rozmyšlený a ono prd. No a to ještě se mi sem ani ty krásu. Si to budu chtít mít taky takhle po čtyřech těch. Vyznamenalo, že muset tohle někam odkýblovat. Tenhle regálek ještě si uvolnit a dát to třeba tyhle po dvou. Nebo ty kečupy možná, to je jedno celkem, co z toho bude. A sakra, to je asi dilema. No, tím to uděláme takhle. Sakra. Jo, mimochodem vlastně asi jste si všimli, teda už straně ten bug, jak se nedala po, co to potřebuju, sakra.
Jo, tady ten koláč, rychle ho než mi tam někdo tyhle přebuduje. Nebo ale možná už bude možná pozdě, vypnu vás na chvíli. No ten bug, že ty krabice, že jo, šli položit, tak je pryč. S tím obejdem, počkej, takže tady, takhle nechci, tak tady bude tohle. Tohle, zbalíme tohle všechno. Napcháme to teda sem. To má všechno tady jako cajk. Krabici můžu vyhodit. Můžu. Kaž, co ještě nemám. Jo, to je nějaká ta Nutella, nevíme tomu. Patatata, co? Patata rýna, nebo co to je? No mi skoro úplně přesně pasovalo to ten kam tady těm věcem. A zase, ty jak to mám, ty hergot. To jistý, tady mám furt tady volné místo. Už myslím, že není nic, co bych tam mohl dát do budoucna. Že by znamenalo něco, že bych musel přesunout tam a tady jako tady není co zrovna. Je to všechno pěkně u sebe, kafe, čaje a tady ty pomazánečky. Ještě taky nějaký snídaňový, že jo. Vysnídaný koutek celý by to chtělo, a to už ale to tady jaksi ne, asi. Mě ty olej rád sem celkově. Nějak. Jeden druhý druh. Myslím, že si moc nepomůžu. Myslím, že tohle. Co se tím pomůže, musel i ty kečupy skrovnout, celý tohle bych si musel uvolnit. No, rád tady ty tři věci sem. Tím už by to bylo skoro jako snídavý koutek celý. Pečivo, tady tyhle celý. Tady ty pomazánky, no asi tu a dostalo to je špatný nápad. Myslím, že tohle moc neladí ke kafi, no teda zrovna. Ježíš Maria. Ops, no vidíte, jak to je krásně lítá, co tady máme. Zapsoda v plechovkové formě. Další, no a ještě tohle musím teda vyřešit, taky další věc. Jejma, já jsem jí plechovky za novočky, tak musím začít něco dělat. Čeká nás pouzlí ty panáčky, že jo, už jen toho teda. Takže počkej, takže musím to nějak chytře vymyslet, tohle všechno musí pryč. No, tak teď jsem tam přesně hodila ta krabice, kterou jsem vyhodil před chvílí. Jo, i když, počkej, vlastně můžeme už začít nějak vymýšlet, jak to se napcháme, jo. Jo, to všechno potřebuje nějak, ty ve. Kaž, ty vole, jedna tatarka, herkot, není to nějaká prázdná krabice. Prázdného, poloprázdná ve skladu. Kterou bych tam narval, počkej, jo, já jsem tady se trošku musel stěhovat. Ne, oni jsou to na všechny tři plný, do pytle, to se mi snad zdá. Kaž, kolik tam je, 12, to jsou taky všechno plný. To je plný, ale tam někde nějaká prázdnější. 8, si dobře počítám, hej vole, kde, sakra, až zapadla, no ty vole, ta poslední, no to je super. Like. Jo, asi přemýšlím, ty asi juknu. Po nějakém modu, jestli můžu jaké skromné přání, tedy jestli jako existuje. Že prostě ty zásobovači by brali prostě i vy vždycky tu nejprázdnější krabici by vám přišla do ruky, kdyby se to brali z, takhle z toho regálku prostě, byste ji nemuseli štelovat. Tak, počkej, tohle máme volný. Uf, co ještě kam do věci s tímhle. Můžu teda teoreticky odníst. Hop. Jest tady. Tribut je sakra, co bych tam vysypal, ukáž. Ty jsou taky všechno za plný krabice. Olej, a olej jsem zase skrouhnul ke všemu. Všechny. Mohla být nějaká prázdnější, ale nevím. Moje sakra, 12, to znamená, tady bude 7 jenom. Nevím, jestli to teda vysypu do regálu úplně. Bordel z toho. Jo, tady. A jo, vlastně. Protože to vždycky beru ze zoru, že ten horní řádek
vždycky pustím jako mizí dolů, kde ty lidi asi evidentně berou jako ze zhora dolů. Tak, máme krabici. Moc splněnej další. Tak, že a co? Potřebuji s tím nedorici. Co vlastně děláme? Potřebuji právě tuhle skříňku. A ten olej napchat sem, no tak... Zase můžu víc místa, ten olej, de fakt. Zase můžu mít místa na ketchup, na ketchup. No jo, to je hra, tady člověk vyblbne opravdu, no takhle si tady blbnu prostě. Ladím detaile. A motejle. Tak. Jako ten olej, to je jako i nápoj, dá se říct jako kafe a čaj, jo. Někdo to může pít třeba, že jo. Nevím, jako je lahodnej olivový olej. V horkém letním dnu. Tak, to máme tohle, jo. Potřebuji teda, ještě teda vymyslet hlavně, jak to se do pytla nebo bordel. Ještě jako třeba to mlíko do pytle. Jak to sem dám? Mám tři produkty na takový, ty, takovou puličku divnou. Počkej, mlíko je tady vlastně někde. Máme tam místo. Bude, nebude asi na všechno. Do kéru. No to je blbý zase. Jo, někde vyštracháme krabici. Vyštracháme. Tak. Počkej, se třeba ten, od toho kutičí žvance, to vypadá stejná. Že tam pět tam, no, by mám to úplně jiný zrovna. Kilu, co tady, jo, to jsou ty vody. Tak to využijem, dobře, čekaj, jak to uděláme teda, no. Takže páje minimálně. Něco tady bude z toho takhle. Tak. Hop, tady skalčo, dotiček, jsem to chtěl, já to mlíko do věci. Tak, fuh. Krabice tady mám tady požehraně, tohle vůbec se vypatří. Co to bylo sakra, co to bude? Já jsou ty chipsy, no chipsy ještě nemám vyřešený, ty krása vlastně, já tady tyhle se rozjímám tady na snídaní. Počkej, že to musí nám ještě dovíci, tak máme to vyklizený. Vláznou krabici, přestívám tohle. Ještě jak já nevím, co z toho asi paní sadračku. Dobře, tak tady máme to budákový máslo, to je hnus, to nikdo nebude chtít, si myslím. Ale počkej, tu krabici potřebuji ještě. Počkej, jak to dáme? Dva a čtyřikrát tu nutelu takhle. Nebo dva. Jak to je převážně mám tímhle směrem všechno, tak dobře, jak to děláme vedle sebe, prostě, když tady mám všechno vedle sebe. Já vím, detailíčky, tak, čky. Krabici furt utklízem, všichni furt potřebu. Med, no sláva, tak jsme z toho vybrusli. Čky, co napomněl, já tady budeme teda. Takhle. No, je to dřina, ty vole. No, aby vysvět layout obchodu. No, krásná práce, takže tady přijde ten Nutella, tohle můžeme už teda vyhodit, doufám. Čekaj, radši zkontrolu cedulky, aby tam nějaká nezbyla, aby to sami co napchali. Hned, ty hulváti. Čekaj, jo tady, no prosím, tady třeba ten olej by se hnedka narvali, kečup by se hnedka narvali. Jak je to asi prázdný, tohle dáme pryč. To už je tady, takže... Takže, můžete chlapci, práce zase zvesela. S úsměvem, tohle necháme, plníme, až někdo koupí. Hnedka, tak. Olej taky, už tam nebudu ani tahoto skladu. Už si zase můžu krásně syslit krabice, takhle. Pytle, no ty vole. Já jsem si jel do cesty. Tak, ty vole. Tak zase teďkom trošku úplně. Na tomto procesu.
Tak co tady? Ježiš, ty čipsy. Jo, já ještě ty půlku věcí nemám místo pro ně ani. Počkej, počkej, ty věci. Já jsem to měl novýho schladňáku, než... Že to dále zapomenu, to ocenit, ty vole, no, už jsem zapomněl. Počkej, co to bylo, Hergot? Voda má, tady. 3, 54. OK. Dobře, tak prostě zatím se takhle dáme po dvou, jako to máme všude. Tady jak je nahoře ta voda. Bych tuhle mohl přesunout nahoru. By to ladilo trošku. Tam nějak rozprostřeme víc ty nápoje, OK. OK, ježiš, ty... No, tyhle furt se mi připomínají. Ty čipsy, no asi všechno se nenarvu. Já nevím, proč to se nosím. Hej, opatrně, opatrně, tam moje zbožíčko. Količku jste mi rozjel. Tak, no tak ty plechovky a ty čipsy, to musíme nějak vyřešit, ale furt to jako rosím seba tam optimisticky, ale moc, není moc důvod optimismu. A jizl papír, knížky. Nějaká ještě ta drogerka teda, co tam je, a mluví docela dost ještě tam, že jo, ty kolik, asi 8 položek ještě, ty krásy vlastně. Když tak na to koukám, já se s ní jako něco ani nevidu, no tak prostě s kouhem najdi, čeho je tady hodně. Prostě, anebo nakonec, že jo, bude větší krám, tak uvidíme, co bude dřív. Já přemýšlím, já se budu muset na ty plechovky dát nějaký regál, takový samostatný asi si myslím. Ježíš Maria už, no to je... Už takhle předěláte, no ty si tam zrovna ty ten volej, viď? Já jsem ti sundal cedulku a teď nevíš. Teď jsem když rozhodl do který poličky, no, a budeš tady nad tím důmat, ty vole, do skonání světa. No sakra. No sakra. No, ještě nějakou tu nutelu někde. Jde se tam ještě vůbec. Nebo já ti tam na... Ty počkej, mám tam ještě jeden koláč, sakra, tady máme jiné místo. Jo, tak stačí ti to doplnit a... Tyhle, kam s tím běž, doufám, tady vyhodí do koše, tyhle. Tíž vyhnul. Ještě jeden koláč tam někde, Hergot, musí být. Přeci, tyhle, už se zase utek od těch plechovek. Dobře, dalí, nejít se sami do nich, oni vejšlet. Jo, další útela. Nutelou za Nutella, to je moje potěšení. Ups. Jo, lítá to ty krabice. Tyhle soda. Jestli ještě nebo samot, jo. Tady je asi, to by mohlo jít volat ten koláč, jo. Nějaká bábovka, citron, jo, to je nějaký citronová. Citronový kuchen. Takže tady ty čtyři takhle. Prosím. Mám jich vůbec tolik. No já. No, dneska to byl takový pekařský díl, tak trošku. Trošku těch koláčků, kde se rozjeli s nima, bábovek. A dortíků všelijakých. Mini brána. Ježi, už se dole. Už se sem. No, ty vole, teď jste zmatený všichni, koukám s tím olejem, ale opravdu vás rozhodil evidentně. Je olej v ruce, ale víte kam s ním. No, možná to časem se cvakne. Tak a... Ty vole, kam s tím? Co je hoře? Tady... Jako furt je tady místo, na když se já tak chci jako vždycky druh zboží pohromadě, takže ty bábovky, tady to všechno mít u sebe. Se zatím dařilo, ale už asi nebude dařit. Nebo jedině, že hold tohle, počkej, jak tam to bylo, že tam jenom jde, jo. Tak, čekej, tady mám ty bombóny. Už jsem přesunul kečup od tamhle tať. Je, no tak počkej, no tak to mám nahodu. Hold. Když tak se pak porychtu. Soukromí. Tak. Nějaký poloprázdný, nějaký... Ty vole, tam bylo 12, jo. Tady je kolik, tady je 12. No, tady je 1, tady je tyhle 5. Tady je nevím kolik. 4. Kaš. Počkám, ještě.
Když to lidi dělají zmatek. Takže tohle dáme sem prostě. Ne, ne, počkej. Tady jsou ty krabicový, tady jsou ty... Ty druhý. Klidně to tady jde aspoň někam. Uklidím, uklidím. No, tak, co, takže... Prostě ty chipsy se nevyjedují nějak. Nevím, jestli sakra, kde jsou. A mám po doplňovačích. Udej na věky, bude stát. A tulice k sobě. Ty vás se viděl asi krabici, která by se šikla. Až co tohle. Počkej, už dá, že vám to doplním vlastně. No, vyjde. Tak se možná odseknete, no, prosím. Jak to jde? Prázdný? Prázdný. Jo. Ups. Upsik. Matek ztracený syn. Tak, a se dáme tohle teda. OK. Máme tady... Všechno nemáme, jak přijde. Vůbec... Vůbec jo, ještě furt nemám, jo, ty koly tam nemám vlastně, ty... Plechovky nemají své místo. Ty chipsy nemají své místo. Dobře. Tím oceníme. Ty krosu, ten je drahý tenhle, to je nějaký luxusní. Aspoň za 30, 30. Tak, tam bude na kolik? 5, 6, 8. Tak, ještě něco. Přibylo v tom kole. 2, díky, chipsy. 2 koly tam mám. A já to už jsem cenil. OK, tak zatím. Nevidím, jak... Já potřebuji krabici, já bych to asi dal někam do prčic. Jo, a zase asi na chvíli pauznu lidi. Ježišmarja, tady žádná není, tady je to úplně vybraný, ale totálně. Chipsy, ježišmarja. Chysu si tady nějaká, tyhle. Se mám, že bude doplněný. K tomu, že jsou tady dva kousky, se asi taky obávám, že bude doplněný. Jo, tak je tady s tím míkem. Ty vole, všichni se někde zastavte, prostě zabugujte a nic nedělejte, tyhle. Vás budu platit, tyhle holoto. Takže jeden stojí tamhle, dva. Jo, už jste se vlastně odsekli. Tak, kde jsou všichni stejně, přijde? Jo, stojíte tady? Už máte všechno doplněný, jo? Opravdu. Mám věřit. Kurník. No, ty vole, jestli máte všechno plně znovu, teď ti nenajdu žádnou krabici, ty vole. Vodnou pytle. Třebu jednu. Bych to udělal. Všechno ty plechovky, tady jsou ty vajíčka. Myslím vás, Paťa, za těma kolama, prosím tě, ty nešťastníku jeden. Kaž. Jo, ale si poběžím pro vaší krabici kvůli době. No, dobrý. Dobrý. Se odsek, panáček. Což však ty koli, no. Vždycky, váží tady do toho, jo, opravdu ne. No, je tam špatně popsaný. Ne. Dobře, tak no, jako kdybych objednal polici další. To je sice hezký, ale kam s ní? kam? Kam tě dám? Ty má růj zmíra. Čekaj, já jsem... No to už dám, tyhle, tady je to na tom mrazáku.
Zase tam ty vole. Neprojde nikdo. Vidím jedinou možnost jako tady, no teď momentálně. Pravděpodobně. Se teda řešíme 100 let. Dobře. Zatím. Tak. Jednat. Tanky. Má sláva, tak. Další problém vyřešen. Jako třeba jak mohli dát sem to vždycky, to je takový divný, jako za nějak kasaláš, jakože to už jsou lidi po zaplacení, že jo, a tak, to je přijde divný. To je takový prostor nevyužitej zbytečně si myslím. Co tady, no tady pak neprojdou v tom případě. To dilema, no jo, asi to je to moc nevyžitý, vezmej, že zatím vydat sem. Než jde zase na další rozšíření, tak, neuvěřitelný. Tak dáme takhle. Tady jsme zabarikádovaný. Očkej, ta krabice, ne, to není ona. Co by si mi zrovna šíkla. No, aleluja. Alby, tyhle, takovou jednoduchou věc, jakou umístit 6 položek, tyhle. Zvládli jenom za půl hodiny. No, počkej, jak to je teda 6? Tak já okolo 12 v krabici, jo, jasně. To znamená, že tohle máme navíc. Tak a ty přijdou. To nejsou nápoje, ale to je chladňák. To nejsou nápoje. Tady je jenom jedno místo. Asi tady, počkej, tady máme místo. To je ten kočičí a takový, jak to bude dávat. Jo, zase jenom jedna krabice. Tak asi tady to celý takhle prostě. Dvě a dvě krabice, no a je to vyřešený. Aleluja. Chlapáci, nazdar. Konečně. Uvedlo to dělat. Tak nějaký tyhle. Penál nebo něco takového. Kosmetický taštička. No je to. Tak a tady by se hodila kytka vysloveně. Já už si nějaký korece. Kolik to tady máme navíc. Počkej, jsem zkontroloval tady. Počkej, takhle. Dvě a dvě mám. Je tak. Oceníme, otevřeme a jdeme na doutník a na whisky. Nevím, kouká, kam naskakou. Duláče na kontě. Asi mi to chtěl asi něco ještě doobjednat, jo. No asi jo. A jak co chlapi, hej, nešlapte ty, hej, šlapeš mi po políčkách, ty to zaplatíš. Kompletně. To není ani 14 tvýho platu, takže to bude kompletní. Takže, já tady mám ty zbytky, co pak průběžně budeme doplňovat. Já mám ty chipsy vlastně ještě. Tu kilu. Nicméně, toto můžeme ocenit. Teď to neudělám dneska prostě. Neuvěřitelný. Ale to je jenom o tom, že nám krabice je do pitle. Hlučky, zkusíme udělat fintu. Odložíme si je tady ty chipsy zatím. Jo, třeba jste dvě. Jak? Jo, to ještě je prázdný, aha. No, nech to třeba i tuhle, ale to zase tady nebohužel. Jak si? No, počkej, vlastně teď už tady tak složitý teď. Vezmeme. No, ježiš, já nemám čipsy žádný. Hmm.
už jsme tady. Pletíme účty. Ale... Já jsem... Chip a Dale. Zákon hájí. Chip a Dale. Tam to kraji. No tak super, několik mám. Covidos mi chybí jedny. Covidos, tak. Jedny covidový čipsa... Čipsárny. Ukaž, třeba žlutý. Covidákový zrovna. Hop. Počkej, takže ty budou třeba role. Takhle jo. Tyhle dáme. Uložíme a dáme. Počkej, našetřu to rovně, vlastně. Asi mi tam nevejde. A měl bych mít, počkej. Teď si uděláme krabice, teda aspoň. Tak. A máme. Počkej, tě jsem mohl. Kaž. Je to nebo ne. No, akorát. Takže to máme hotový plnou, to máme hotový. Já mám dvě náhradní a tohle nahoru. A je to. Ne, není za mnou, tyhle za mnou je bordel. Vlastně. Musím tady někdy vyzbírat. Já moc jich není. V tom regálu teda to je fakt, jako kolik tam je 8, 16, no. Ať co, chlapáci budou běhat, aspoň trošku svižnějíš. Jo, já nemám místo opět, again. Čipsy jsou, čekaj, no, už tady místo vlastně. Rýže. Kosy, jo. Aj si, jo, je to podnívá. Tak, koukám, co tohle. No, jo, ready. Jsme ready na otevření, nejsme, ještě to oceníme. Uf, no by to zabilo to, opravdu. Pravdu, sakra jsou čipsy, ty někde byly čipsy tady. Já mi se nevejdou, tak ať ti nechá tady. Uklidíme si tady po sobě ten bordel. To je tohle žluťárna. Kovíros. Můžeme jít na to, čipsy oceníme ještě. Mám všechno doufám, že jsem to dělal tak tyhle. Šíleně všechno, že tyhle ne, vůbec si vám ocení no všechno. A jestli mám vůbec všechno venku, na skladní, no. 5, nevím, 44. Tak, všechno teda. Buchty, teda tady tyhle buchty. Dvě koly, nebo teda dvě plechovky dáme. Tam ten chlaďák. Chipsy a všechno. Já si věřím. Tak všechno, dobře, tak otevřem, jo, aspoň. Jo, chlapi, vlastně, vy stojíte vlastně, teď mi nemáte doplníno, já vlastně vás vypnul. No jo, už jsem se rozeběhl, já jsem si myslel, že máte doplníno. Teď jsem si to je prv zatroleně všim. Tak, když jsme si svůj bodílek. Sorry, že... Tak, tady máme na stranu, tak. Jo, vybíleno. No, tak... Jako... Asi... To chtěl objednat, ale myslím, že jako asi nic nedojde. Myslím, že měl být čeho dost, předtím bylo objednáno plno, tak... Měl vydržet, tak cajk, otvíráme. Tak, lidičky. Vstupte do koloniálu u Albio, opět další novoty pro vás mám. Já jsem to jde, sakra, ještě. Vajíčka, doufám, že mám ty velký vajíčka, tady nevíš, tak ty cenu. No, ještě něco tady je. Pojďte, mám pro vás výborné nápoje, další koláčky. Já mám všechno, opravdu. Nemám to místo, no tohle nakonec teda asi můžu doplnit, protože to už místo nebo potřebovat. A tady u mě teda jeden chlíveček. Chlíveček. Už tam vážně není nic z toho, že ne? Až zatím teda do budoucna bych mělo přibýt samozřejmě další produkti. Tak ukaž. Takže už máme poslední 4 licence, jak jsme na tom vůbec 88, no to nemalo. Teď jsme stáli, že jo. Takže všechno drogérka.
Všechno knížky a všechno chlast. Je tak. Víno, víno, whisky, whisky. Tyhle se možná ani nevím vlastně. A ten připravený regál tak pěkně. Určitě ne, tady mám ty sudy, ty budou dole. Tohle tam bude nad tím. Pokud jsou tam jenom dvě poličky a to je tady whisky, whisky, víno, víno, aj, aj. Aj, no to ještě daleko bez tak, nevím, proč to řeším. Jako ani ne tak levelově, jako spíš peněžně zase už máme se jenom 5 500. A jak zase budou prachy, no takže do krámu už prostě jak, nebo jako myslím potraviny, nebo takové to suché zboží, to už prostě nic není, tím pádem teď jsem zjistil. Dobrá, že tady máme místo nakonec tam bylo. Tady jo, tak to potom až se to zvětšíme, že jo, tak tak. Poladíme, knížky teda přijdou, jsme říkali, drogerka se sem nevejde. Oddáně v tomhle stavu, lepšíme, tak. To, koláčky, už si prodal hodně, nikdo jich žádný zájem, ty drahý za těch 3 500. No, šup, jeden, dobrý. Rádí si mě, počkej, kolik to je, tyhle, to je nějakých... Tyhle 600, tyhle, co za koláč, tyhle. Hrubým odhadem. Musí pekelný, tyhle, takový kousíček, tyhle. Taký zlatý, ne, tyhle. No, můžeme se rozplývat nad obrázkem. No, takže já myslím, že pro dnešek by to asi mohlo stačit. Já se budu dál ještě teda hrát. Myslím, že asi příští už bude teoreticky poslední. No, nebo to jak daleko ještě. To chci otáhnout pro ty videa, no. O to jde, jako. Jdou ty knížky. To ne, já to mají už tak netrvám, že jich musím nutně otvírat. Jako ty knížky, dejme tomu ten chlast, což je dohromady nevím kolik. 100 000 zrovna. Zrovna plus minus. No, no pak ještě nevím, no nějakou tu sekci přeci jenom, kdyby Bůh dal, by se podařilo otevřít, aspoň nějaký dvě ještě, nějaký dva kousky, což bylo dalších 130, 140 tisíc. Takže 240 tisíc mám naplánováno, takže super. Myslím, že ani 5 000 půjčka mě nevytrhne nějakých extra. Krása, takže já vám děkuji za sledování dnešního dílu, doufám, že se vám líbil. Pokud ano, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijete u další streamy, videa na mém kanále. Na to, jak se vám to tady teda uzavře pěkně, ten náš krámeček. Na naše story tady. Je vole sakra, kde to je tady? Ne, sakra, to mi ujelo, tam to nepatří, že ne? Počkej, když já to tady nemám dělaný vlastně, ale hlavně, teď na to koukám. Teď jsem se úplně tady zasek. Já to nemám tady dělaný. Počkej, on tam vlastně patří teď už teoreticky. No jo, teď ty vole jsem nějaký zmatený celý. Jsem nějak, jak by opustil všechno. Čiže, ale pryč. No, tam někam tu moje vrázy jsem to nahodila, tak krabice od té moje vrázy. Rukeru, tak to ještě rychle přešmrdláme. Tady to je. Co jsem potřeboval teď? Teď jsem sem šel a myslel jsem na tu krabici, kterou bych si vzal. Jo, olej potřebujeme. Mes tak. To má. Já lidi frflají zase tyhle. No tak tenhle zrovna, ten nastanu na pětla, to není můžu mít. To není můžu mít, no to tam maminko. Ty to vidíš, no vidíš, počkej. Možný to je, aby, tak. No pryč. Jo, dělej, než mi to doplní. Já vím, tma, vidím, co lidi. Člověk si po sobě neskontroluje práci, jak to dopadá. Pane, mi to vypadlo, že tady to ještě nemám vydělaný tenhle úsek. No, dobrý, tak tu už snad chlapi dodělají. Už se mi rábět jak na to. Tak, se mi ještě dáme. Zelený olíček, ať ví, hop. Pardon, skáču jen po hlavě, to je takový rychlejší přece jenom. Oni to mají rádi. Ožiš.
Dobrý den. Dobrý den, pane. Dobrý den, paníko. Jak to jde, šéfe? Kaž. Jak to zajímavý. Vím, že nějaký zapadlý do sebe dámy. Sraničky. Tak, jsem olejíček tento. Tak, a je to asi všechno už tentokrát opravdu, ne? Ten model postupně jak někam vyexpedujem. Možná už teď. Jo, a je to. Takže dneska zase úspěšný den. Úspěšný díl, jak říkám, no. Zvětšili jsme se spoustu produktů nových. Co víc si převat. Než toto. Já jsem původně myslel, že bych počkal na uzavření, jak jsme na tom dneska finančně zase. S novou várkou produktů, ale nevím, tohle ještě tak na 5 minut. Mají oko. Podle jejich zkušeností. Magic. Tak, ale máme tady. Moje to. Něco, co bych. To bych zatím uklidil tady. Peněz moc není, no, musím zase trošku chvíli objednávat do skladu. Ať máme. Komo tady v kole je? Vypadá furt jako doplněně. Jako spousta, to není moc co by, ale jako spíš takový ty disudy, každý den objednávám nějaký věcičky, no, kuřata, ty krásu, fakt vůbec máme kuřata. Jsem ráno vůbec nic neobjednával. Čekaj, tady jsou, tady není kuře a tady, no, ještě tady pár chcípáčků je. Já se paní, do hlavy. Předbíhám ve frontě, ve vlastní kšefti. Nic nepláč ve svojem kšefti. To je nějaký šero, se zdá v tohle koutě. No, to má asi tím koutem. Jo, kolik vás tady ještě, já tyhle se nedočkám asi nikdy. Tak to bychom ještě, podnikli třeba. A co platil jsem vůbec 100. Jo, zaplatil vlastně, jsem kontroloval asi už tyhle 6x. Zaplatil. Ještě nevím vidět. 1753, jo, když jsem domarkoval. Já kolik jsem si toho oddřel. Těmadle svýma rukama mozolovatýma jsem si tohle všechno vydřel. Tenhle krámeček, co mi teď patří. Parádní. Jo, až si vzpomenu, že na začátku, jak to bylo. Tady někde, že to byla zeď. Takhle jenom. A někam takhle ty dveře to bylo. Takovýhle krcáleček. Teď jenom v tom místě mám 4 kasy, ty vole, dobrý, jo. Paráda, parádní, ty vole, jaká nevím, mám čekat, ty na tu úrodu, jaká bude hojná. Bude. Kaž, jak se podávají plechovky. Jedna, druhá, o, něco maličko se prodalo. Hlavně, jak se prodávají, pak máme tady psí granule. Mají totiž ty vole profit jako prase. Ty ať se prodávají do aleluja. Já z doláčů na každý týhle plechovce. Tak plechovce. Pytličku. Tyhle tak dobře, víte co? Já jsem vlastně mohl udělat už dávno, já jsem tady tak zevloval. Víte jo ke mně, tyhle. Ještě si vyzkoušíme. Vždyť se dávno s váma rozloučila, vím, ale... No. Zase na staré časy se rozpomenu. Trošku to urychlíme. Děkuji, slečínko. Počkej, to asi z téhle strany ta kasa. Jo, si se jen trošku do toho dostat, vydržte. Trošku z roky to je pití. Bože, pane, nemáte moc prostatu. Jo, nebo paní možná spíš. Nebylo to hetka poznat takhle koutkem oka. Jako za mladá. Jo, 95, 2, 3, 4. Rufnici, jo, paní baví party pořádnou taky.
149, 16. Jo, už jsem se dostal, jsem měl první nákup na 300. To bylo asi 307, nebo tak jak to bylo. Jako v... Bylo to zajímavý rozhodně. Kortman, pan. Dobrý, no jo, jsme trošku urychlili. Dobrý, halo, Štěpane, hej, hej, hej. Jestli tam jak to vidí Ypsilon, ty vole, pojď ke mně. Ty vole, ty jste tupci. Vážně. Tak. Jo, sklad bude po dnešku solidně vybílený. To tě vajíčko, ještě mě to někdo rozdupal na ulici. Neukrát, když teď byly ty Velikonoce, ty se jistě hodili někomu. Se někomu mohli zadřít za nechty. Tak. Cink, ještě někdo, ještě slyším cinkání nějaký. A uvidíme. Tak. A má nějaký obejde. Tak šup, šup, šup. Kdo bude poslední, tak bude mi umeje vejlohu za trest. Dvě hodky. Divoký večer. Páček pívečko. No, šéfe, pá to na vás. Koště je dávle vzadu, uklidový místnosti. Koště je hadr a můžete vejít v výlohu. Tak. Jo, tak díky, díky lidi. Jo, parádně, no, ale už to je pál opravdu aktivé. Pěkný kšef z tohle pohledu, co ty. Tak, kolik? Jestli jo, 278 jeden den jsme. Odhaleno 8 lidiček, nikdo si o nic nestěžoval. No, sítka zase, něco jsme objednali, co jsme upgradili, sedmička čistá ruké. 16 máme. Krásná práce. Krásné práce, Albi, ty jsi bůh. No, Albi, no tak, uhní špekule tady. Tady to je vlastně. 5, 20, 8, takže díky moc za sledování, mějte se fajn a zdraví vás Alby, najde svojí partičkou spolupracovníků šikovných.